Dámy a pánové, dnešek se zapíše do historie jako den, kdy vyšel oficiální trailer na Five Nights at Freddy's film. A zároveň je ze mě anime postavička. Nebojte, nejsem VTuber, mám to jenom pro účely tohoto videa. Snad to už v životě nebudu muset používat. Trailer vyšel třeba... Jo, nevšímejte si mý tapety, prosím, nevšímejte. Trailer vyšel asi před... hodinou a půl. Já jsem měl návštěvu a ještě k tomu jsem čekal na speciální osobu, který jdu hnedka teďka zavolat. Bražke. Čau. Ty máš nějakou kreslenou postavičku nebo tak něco teda? Nebo si uděláš? To nemám. Si to počká do zítra, tak zítra večer. No nebo... tak to ani náhodou, to vychází dneska. Můžu ti poslat fotku mého ksichtu a můžeš mi tam oddělit půlku hlavy, jak v South Parku. To bych mohl. Tak jo, ať pak pošlu ksicht. Já mám dost fotek tvýho ksichtu. A já chci nějakou hezkou. Aktuální za prvé a za druhé nějakou normální. Samozřejmě. Já jsem si uvědomil další... iPhone, no. Fotí hezky. No. Ten trailer je copyrightovaný, takže stejně většina toho bude asi vycenzurovaný a nebude tam hudba, ale já to nějak sestříhám. Jo, takže asi jenom řeknu, pokud... Jo, mimochodem, já už teďka nahrávám, ale já to pak... Ahoj! Pokud chcete vidět ten trailer normálně, tak se běžte podívat, do popisku dám odkaz, běžte podívat se na stránky Blumhouse a Universalu, všude ho najdete teďka určitě. Tady to asi nebude tak pěkný, protože to bude copyrightovaný a já to musím hodně sestříhat a vycenzurovat. Každopádně, ahoj, já jsem Paranc, kamo. Neznáš mě, poznáš mě, jo. Kamo, šlo pust. Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available. Yes. Met you. The security guard. I will take anything. This place was huge in the 80s with the kids. I will work and you will sleep. I understand. Jo takhle. Zatím je to pěkný. You must be new security guard. Can I help you, officer? Have you met them yet? Jak to, že Vanessa nevypadá jako Disney postavička? Vypadá jako Captain Marvel. Ne, ne. Jo. We searched Freddy's top to bottom. Hello? To znělo jak z těch her. Pěkně. To je Golden Freddy. Myslíš? Jo, ej. Ej, okej. Hrozně. Ej, první věc, co se mi v hlavě objevila, jo, mimo to, že jsem zažil totálně vizuální orgasmus konečně, tak, kamo, Vanessa, já se těším, až si s Vanessou budu moct vypěstovat krásný vztah, jakože s tou postavou, aby pak v dvojce byla, víš co, třeba proti nám, nebo ve trojce, aby jí prostě něco posedlo. Hrozně se na to těším, já nevím, proč zrovna tohle, to první věc, která mě napadla, ale líbí se mi, že tam spolu budou spolupracovat a Vanessa dostane pravděpodobně jako dost větší roli, než jsem já třeba osobně čekal. Já jsem čekal, že tam bude spíš jenom takový štěk, jako spíš někdo, na koho se Mike obrátí s tím, že tam jako, hej, to místo je posedlý. A ona řekne, jo, my víme, to se říká, no. Ale nemůže s tím nic dělat, protože prostě policie se nezabývá paranormálníma věcma, ale ona očividně možná bude jako jeden z mála lidí, která tomu i věří, víš co, a bude Mikeovi pomáhat. Což bude fajn, tohle to jsem actually nečekal a taky jsem hrozně rád, že jsem viděl Springtrapa, on tam byl, brácho. A měl bílé, to, fakt jsem měl bílé, tam jsem měl... Jako co se týče té restaurace, to vypadá jako nádherně, jakože... Restaurace vypadá božsky. Jo, vypadá to až moc dobře. Jako mám trochu menší strach, vzhledem k tomu ale to je nedopišství. To rozpoložení té restaurace, já se bojím, že víš co, ty máš v hlavě, každý bude mít teď v hlavě prostě už tu klasickou FNAF 1 restauraci. Jo. To rozpoložení těch věcí, já se v tom hrozně tak jakože ztrácím, vypadá to, nevím, působí to na mě úplně jináčím vibem, než by asi mělo. A jo, to je asi, hej, já nevím, co si mám myslet. Já taky líbil se mi hrozně závěr na Bonnieho. Vypadá tam fakt děsivě. To byl konkrétně nějaký ten vícké konci? To byl nějaký close-up na jeho obličeji, to bylo cca v půlce asi? On prostě jako kdyby otočil, nebo prostě podíval se směrem ke kameře a vypadalo to fakt jako jo, dobré. Jo, něco tam bylo, taky jsem se koukal jako na oči, že vlastně asi nevím, jestli do tohohle traileru nechtěli dát ty červený oči, nebo je nějak jako předělali. Každopádně, co se mi líbí hodně je, že jako takhle, ono je to zatím jenom trailer, ale ti animatronici nepromluvili. A já doufám, že to tak zůstane, že třeba si budou fakt jenom zpívat, nebo tak něco. Mhm.
budou říkat jenom to, co mají naprogramované, víš co? Jo, ne, bylo, ne, to... nebudou mít vůli. Jakože červená, nečervená, mám pocit, že jsou žlutější, než v tom prvním traileru, ale možná to je jenom pocit. Takhle vypadají dobře, takhle se mi to upřímně fakt líbí. A Foxy, je tam záběr na Foxyho, jestli ho chceš hledat. Musím ho najít. Kde měl bílé... No, ne, ještě pak dál, on stál v chodbě. Ten kapky. Ten je super. A měl bílé vzorničky. Jo. Jakože vypadalo to jak černé oči s bílýma vzorničkama. Je psycho, když si uvědomí, že to jsou reálně roboti. Jo. Že to není CGI. To byl Springtrap, já jsem nechápal, co jsi říkal, jakože s Foxem, protože to byl celou dobu Springtrap. Aha. Jo. Já mám pocit, že jsem viděl ty boční ty, jeho tu srst na hlavě. Tak tohle je... Ne, tohle není to pěkný, tohle není dobrý, tohle je pana na spíc znovu, no, to je jasný kostým. To jsou jak cosplayeři nějací, co se zapříklad na natáčení. Ale bude tam zvraždění, bylo vidět, že tam přišlo více lidí, kteří jakoby asi se tam chtěli vloupat nebo tak něco, takže tam uvidíme prostě random lidi umírat. Vanessa říkala, že Freddy's prohledali prostě skrz naskrz. A jakože nic, to místo prostě pořád tak jakože, ne že funguje, ale jako jo, funguje. Ne na oslavy, ale prostě funguje, co se týče jakože, mají pořád právo na to tam kohokoliv zaměstnat, pořád to funguje jako firma, ale už se to tam v podstatě jenom hlídá, že jo. Když tam byl záběr na Williama, že jo, Matthewa, tak působil na mě hrozně, když si spojím první a tenhle ten trailer, byla to podle mě ta samá scéna, on jak mu volal. Ano, on mu volal ohledně toho inzerátu, jestli mají pořád volno. A on jak největší psychopat, jakože to totálně bezemočně řekl, jako ano, prostě víš co. Potom byl střih, ale v tom prvním traileru si viděl, jak prostě, podle mě mezi tím, to nevidíme v žádném traileru, prostě zavěsí a dá si ty ruce, víš co, před sebe. Podle mě reálně ho má třeba jako to je teorie, já tady teorizu. Podle mě ho má třeba hledáčku policie, jsou na něho vysazení, víš co, to je důvod, jo, proč takhle se tam objevila Vanessa, aby třeba varovala lidi, nebo aby prostě našla někoho, s kým najde něco na Williama, protože jediný, co on dělá, tak je to, že tam přijímá lidi, kteří tam prostě umírají, to je důvod, proč jsme tam viděli tolik smrtí, to je důvod, proč o tom Vanessa mluví. A jo, no, pro mě to bude ono. Víš, pro mě co bude... je problém, ale? Nebo ne v tvý teorii, ono to tvoji teorii potvrzuje. Že to ne, ty vidíš, že on nesedí na svém místě, on tam nemá co dělat, protože to není jeho místo, vidíš, tam není napsáno William Afton. Buď někomu čorl telefon, někomu, kdo, víš co, by třeba normálně Mikeovi řekl, že tam nemá pracovat, ale zrovna když to vzal on, tak ho jakože řekl, haha, tak pojď. A nebo se přejmenoval. Jako v knížkách. Tak to se stalo v první knize. Aha. Jako, jo, ne že by to dávalo smysl, ale... Ej, ale dávalo. Jako koho by to překvapilo? Koho by to překvapilo, víš co? Reálně, moje teorie pořád funguje a tohle to není nic, co by jí mělo zkazit, protože se klidně může jmenovat Steve Raglan. Kámo, jo. Kdo se jmenuje kurva Steve Raglan? Když otočíš první a druhý písmenko a prohodíš je, tak vznikne pospátku napsáno William. Dobrý, není ani i. Jde na něm hodně vidět ten Spring Bonnie. Že vidíš, že to asi není úplně ten Spring Trap jako z těch her, ale, nebo možná jo? Ale spíš jako vzali Spring Bonnieho a toho zase trošku jako pomodifikovali, nebo jde v něm vidět Spring Trap, já nevím, jak vypadá Spring Trap teďka přesně. Já mám trochu strach. Povídej. Mám, jako, hele, jo. Podívej, jo, vracím se k teorii, kterou jsme si řekli mimo jakékoliv video, prostě, protože jsme kamarádi a voláme samozřejmě. A, no, kámoše, bacha na to, já vím všechno, lidi, já vím všechno dřív než vy, protože já mám tady, já se s ním bavím osobně, vole, no to je jedno. A kouká se na Stevenovy rozbory, takže zná FNAF lore. Hej, Stevenovy rozbory znám na spaměť, znám těch 10 hodin obsahu celkově na spaměti, to tady můžu odříkat úplně se všude. My jsme teorizovali, že Matthew Lillard podepsal kontrakt na 3 FNAF filmy, víš ano. Co? Je, bylo by dobrý, kdyby třeba v tom prvním zdechl, víš co, tady vidím na Springtrapa, takže něco se mu stalo. A třeba ty další dva filmy by fungovaly jako flashbacky, kdybychom třeba víc odhalovali, co všechno vlastně prováděl, víš co, a jako nějakou jeho minulost, protože jako kolem Williama a Mikea se bude podle mě, jako doufám, točit celá prostě ta trilogie, že William je sakra zajímavá postava na to, aby ji prostě nevyužili, víš co, ten tam musí mít roli jak svině. A... trochu se bojím, že William, jako William, mimo flashbacky, může být i v druhém díle. A bojím se, že z tohohle třeba udělali nějaký program.
co když víš co, Spring Bunny, jo, to mě prostě napadlo. Bude a oni ho oživí jenom jako robota, víš co, s endoskeletonem. Že si v podstatě nějaké takové zvraty, jako prostě, že William zdechne a duše dětí o toto vyděsí a všechno, tak si to nechají třeba do dalších dílů. A to jsou všechno jakože konspirace, no. A takhle, hele, vzhledem k tomu traileru, jo, než se vrne na nějaké úplně teorizování, já bych nejdřív schrnul ten trailer, přeskakujeme hrozně. Ten trailer overall se mi hrozně líbí. Líbí se mi, jak je tam přesně to, co každý od toho filmu čeká, ale bojím se, že to nebude přesně to, co každý od toho filmu čeká. Jo. Dostaneme přesně to, co vidíme, a v podstatě to, co vidíme, je to, co chceme. Ale bojím se, že to dostaneme trochu jinak a ve finále to jako zklame dost lidí. Jako to vždycky, nikdy se nezavděčíš každému. Ale jo, jako takhle, já jsem otevřený novým věcem a jako se vším všudy a už zase teorizuju. Hele, trailer je to hezký. Já nemám jako pomalu žádnou výtku. Jsem rád, že tam nevidím CGI. Hele, ti lidi v tom kostýmu, je jednodušší reálně udělat CGI. Ne, oni prostě objednali si firmu, která jim prostě udělala obleky, která jim udělala reálné roboty, a ať už to bude vypadat jakkoliv, bude to prostě minimálně ocenitelné. Je to tak, a hlavně ti roboti jako právě když jsou praktický, tak poznáš, že stojí v těch místnostech s nima, že s nima interagujou a i tak vypadají fakt jako dobře, že jako si s tím dali záležet, a i když nejsou úplně jedna ku jedný, tak vypadají jako jedna ku jedný. Ještě jo, k tomu traileru, jo, jde na něm poznat, že se snaží dát fanouškům to, co chcou, a že tak nějak jako, že ne úplně, že mislíduje, ale je mi jasný, že lidi se budou podle tohohle traileru teoretizovat, o čem to asi je, a ve finále to bude úplně něco jiného. A už jenom tohle, už jenom to je problém třeba u toho, že hodně moc lidí vidím, že spekulujou, že jsou zmatený, že jakoby, protože myslím, že bylo odhalený, že kdo bude hrát Mikeova otce. Už tak tam má matku a hraje sestru, ale lidi jsou zmatení, že jak je to možný, když jakoby, proč se Mikeova sestra jmenuje Abby a ne Elizabeth, když všichni víme, že prostě Michael Afton má sestru Elizabeth. Jenže nikdo tak nějak jakoby nepřemýšlí nad tím, že to není Michael Afton třeba. Jakože já jenom neříkám, že tak je, ale je možný, že to prostě není Michael Afton. Že to je někdo úplně jiný, je to prostě třeba, je to Mike Schmidt. Promiň. No, že to je Mike Schmidt, má vlastní rodinu, vlastní všechno, a náhodou se zapletl třeba právě tady do těch restaurací a náhodou to teďka řeší. Jo, to, což nevylučuje, že by pořád v tom světě mohla existovat Elizabeth a Michael Afton a ten další Evan, nevím jak se jmenuje teď. Jenom prostě nejsou v tomhle filmu, že jo? Je to úplně něco jiného. Je to prostě, nemůžeme očekávat úplně přesný prostě děj. A ať už tam bude mít Mike, víš co, prostě sestru, která se bude jmenovat jinak, tak kámo, ten film vypadá úplně kompletně jinak oproti těm hrám. Bonnie tam má kšandy, jediné, co se tam zachovává, Bonnie je prostě ten... Bonnie má kšandy? Bonnie má kšandy, mám pocit. Já myslím, jestli, že... Jestli jsem dobře viděl. Tak kde byl ten klub zapnutý animatroniky? Nemá kšandy, no. Nemá kšandy, no, tak co mluvíš? Samozřejmě. Co když si je sundal? Co když mu upadli? Moje poselství zní, nehejtujme to. Protože to vypadá dobře. Můžeme být rádi, že jsme se vůbec něčeho takového dočkali. To je ale pravda. Že to má na starost studio, které nám přinesly ať už sračky, tak i Megan, všechno nejhorší, co ještě přinesly. A podle někoho černý... je Megan až všechno nejhorší sračka, to je hrozně subjektivní, víš co, ale... Dobře, černý telefon, to jsou minimálně průměrné filmy a popcornovka jako úplně úžasná. Jako já osobně jsem od tohohle filmu nečekal jako nic velkýho, a už jenom tenhle trailer pořád jako nečekám, že když půjdu do kina, takže si ho mega moc užiju, že to bude nový nějaký úplně zázrak, endgame nebo tak něco, ne. Bude to blbost. Bude to prostě blbost pro FNAF fanoušky, pro lidi, kteří mají rádi béčkový horory, a pro lidi, co chcou vidět plyšáky zabíjet lidi. Já myslím, že tohle jsou ty kritéria, který to bude splňovat, ale nebude se to snažit být něco víc. Přímě, co si myslím, tak jo, ten film bude hodně odlehčený. Je to prostě jo. Taková kravinka hororová, takový prostě klasický horor. S tím, že jako mají hodně dobré, mají z čeho čerpat. Víš co, jakože věřím, že ten horor bude minimálně nadprůměrný. To stopro, pokud jako využijou příběhu. Minimálně. Víš co, pokud prostě to nebude obyčejná lékačka, což doufám, že prostě nebude.
Ať si vezmu něco z příběhu a už to z toho hororu udělá nadprůměrně, protože mají v rukou úžasnou značku. Ten film podle mě bude fakt úplně úžasný jenom pro FNAF fandy. Je dost hodně, možná jenom, no. To je ale pravda. Hodně lidem bude zvedat hodnocení ta nostalgie. Ty easter eggy, všechny narážky, víš co. Kdo na ten film půjde? Rodiče, ano, ale jenom vůli dětskám, víš co, kteří prostě znají Markiplayera, znají Donata Čipčesu, kde bude, Paranta třeba, víš co, a prostě FNAFo znají. Jo. A tak do toho zatáhnou i rodiče, ale pro rodiče to bude prostě průměrný film. Nevěřím, že si to nějaký rodič, víš co, užije tak moc, jako člověk, který ty hry má prostě nahrané, má prostě načtené knížky, má nakoukané videa, vyrůstal s tím. To je prostě fanservice. Ten film bude jeden velký fanservice a bude to jako na tom hodnocení dost jako vidět, že prostě fanoušci to budou vyzdvihávat do nebe, i když jako neprávem. Bude to takovej Mario, dost možná, protože ten taky byl takovej hodně odlehčený, příběh tam moc jako nehrál roli, a hlavní co tam bylo, byly ty reference a ta důvěryhodnost originální předloze, a myslím, že to bude hodně podobně na tom, no. I když je fakt, že jako co se tý důvěryhodnosti týče, tak jako tam jsou ty červený oči a tyhle ty věci, které budou lidi určitě strašně moc hejtit. Mně upřímně to je jako jedno, vypadá to jako hrozný hororový klišé ty oči, ale já si myslím, že tenhle film nebude nic víc než hororový klišé. S tou přidanou hodnotou toho, že to je Five Nights at Freddy's. Ohledně těch očí, tak mě se v tom prvním traileru fakt nelíbily. Když koukali na tu... přehnaný, jo. Když koukali na tu, jakže se jmenuje ta holka? Abby. Když koukali na tu Abby a měli fakt čistě červené, jako... Hele, barevně ta scéna vypadala fakt hezky, ale je to extrémně nezvyk je vidět zrovna na těle těch robotek. Když je nikdy prostě neměli, nikdy si neviděl prostě animatronika s červenýma očima. Ale třeba tady v tomhle tom traileru mi to absolutně nevadilo, protože buď to je zasvětlili, nebo to je... No, jak tam teď zasvítili ty Freddyho oči, to bylo i v první traileru. Tenhle ten záběr se mi líbí, když jsou oranžové, jsou fakt krásné. Je možné, že to prostě bude jedna pitomá scéna, podle které prostě lidi soudí, víš co, celý tenhle ten efekt. Když tam je v tomhle traileru jakákoliv scéna s červenýma očima se mi prostě líbí. Jo, počkej, to je ten, to je... Někdo z knih? Ne, to je, myslím, Hank se jmenuje tady ta postava. No každopádně ty nevidíš jeho smrt, ty vidíš jenom jak, jakoby víš co, ruka a konec. Že to je další věc. To bude hodně ořezaný, no. To je další věc, brutalita. Myslím si, že to je 16+, ale jak to bude kolem, tak to si nejsem jistý. Tady to zatím, asi možná už to někde je, ale to si přečtu, až tohle video dotočíme, jak to je hodnocený, nebo jakože jaký rating to má, co se přístupnosti týče. Jako víme, tak jako vidíme, že tam krev je, ale co se týče nějakého góru na styl prostě Saw a těle těch věcí, tak to tam asi určitě nemůžeme čekat, to prostě to jako ne, no. to tam existovat nebude, ale třeba podívej, Megan, kdo viděl Megan, žádný krvavý scény tam nebyly a stejně ten film byl dobrý. To je o kreativitě, o té atmosféře, je tam spoustu faktorů, kterýma to můžete zachránit a jo. Jakože viděli jsme to třeba, hele, v případě, že by William v tomhle tom filmu opravdu umřel v tom Spring Obleku, víš co, tak jako jak asi vypadá, když tě cvakne milion prostě cvakadel jako naraz, víš co, krvácíš prostě, jsi rozcupovaný na sračky prostě v obleku. Pokud ten v tom obleku byl opravdu jako William, ten Springtrap, tak by měl být správně totálně zesraný, krvavý, protože chápeš, jo, ale, není. Ale tam bude závěr na to, jak oni ho zavřou do té místnosti a pak už nebude vidět a bude jenom slyšet, jak řve nebo tak něco. Nebo ho obklíčí ti animatronici a nebude vidět. Mně jde o to poukázat spíš jako co od toho filmu čeká, co se týče té brutality, protože jestli v tom byl William, víš co, tak by měl být správně od krve, my jsme ho viděli v podstatě robota. Dobře, tak... Overall, jak bys to shrnul krátce, ten trailer a pocit, opadl z tebe ten hype na ten film? Vyjadři se. Myslím si, že neopadl, ale asi ani nevzrostl, protože tenhle trailer mi, myslím si, že dal přesně to, co jsem od něho čekal. A jak jsi říkal, dal asi všem fanouškům to, co chtěli vidět. A jo, jakože ukazuje to, že ten film bude převážně dělaný prostě pro ty fanoušky, bude pevně založený na tom, co bylo dáno ve hrách, na tom originálním, na té originální předloze a bude to asi spíš prostě taková cheesy sranda pro fanoušky toho FNAFka a pro fanoušky nějakého lehkého hororu nebo tak něco odlehčeného, nebude to nic extra, ale možná nás to překvapí, hej, jakože
nevíš. Rozhodně to bude úspěch. No tak finančně rozhodně, no. Protože jenom vizuálně to vypadá pěkně, ale když tam zakomponuju ten příběh, MadPad o tom natočí několik videí. Co je nevýhoda je, že ten film bude vycházet ten samý den, co vyjde do kin. To může být velký problém. Tak vyjde online na Peacocku. Takže lidi ho spirátí hnedka první den. Mhm. Takže... Ale my si do toho kina zajdem. My to ovládneme ve špalíku. Třeba... Ej, vykoupíme všechny sedačky a budeme ty místa prodávat dvojnásobně na tvém Discordu. Řekl se s náma podívat na ten film. Já mám dost podobný názor, co ty. Za mě to bude... Hele. Za mě to bude obrovský fanservice. Bude to cheesy? Ano. Bude tam komedie? 100%. Bude to horor? Ne tak úplně. Nebude to horor jako... Záleží, co definuješ jako horor, ale nebude to nic brutálního, nebude to nic extra děsivého, ale bude to prostě to, co má být. Bude to Five Nights at Freddy's, bude to ať už jakkoliv alternativně, bude to prostě zpracovávat příběh, co se děje, ať už bude hrát tak v knihách, minimálně v tom, že tam budou postavy z těch her a knih. Kdo ví, třeba vytvoří nějaký úplně nový, zajímavý, stejně zajímavý nebo možná i zajímavější příběh, než co se děje ve hrách. A ať už to dopadne dobře nebo špatně, buď toto budeme cenit, že je to klenot a úžasný fanservice film, anebo to budeme cenit stejně jako Willy's Wonderland, že to je totálně bizarní, úžasná sračka. Takže v mém případě se nemůže v podstatě nic posrat. Asi tak, jako já si to užiju, i když to bude kravina a i když to bude tak. Dobrý film. To je za mě asi všechno. Děkuji za názor. Já si ho schovám a předám ho na YouTube a YouTubákům na YouTube. Dobře. Ahoj, YouTubáci! Ahoj!